Ašský hudební klub Cihelna uspořádal za poslední rok koncerty více jak 50 kapelám. Do západního cípu se podívali méně i více známí hudebníci z celých Čech, ale i ze zahraničí. Poslední povedenou akcí bylo vystoupení pražské psychobily, rock'n'rollové kapely Rocky Dogs, na kterou se přijeli podívat i němečtí fanoušci. Známe kapelu z festivalu, líbila se nám, roky co jezdíme zpětně na Mighty Sounds, tak tam hraje, každý rok vystupuje. Vlastně jeden z kapely je Grafik, Mighty Sounds, takže jakoby i stylově ta kapela si myslím, že k nám do klubu zapadá a okolí podle mě tady tím žánrem žádná jiná kapela nehrála v současné době. Návštěvnost byla opravdu velká a jsme strašně rádi, že přijeli i lidi z Německa. Jak byste zhodnotili ten rok a půl fungování na Cihelně? Tak já si myslím, že bych to hodnotil kladně. Bavilo nás to tady, poznali jsme spousty nových lidí, kapely, prostě pecka. Splnili jsme si díky tomu nějaký sny hudební, to jsme tady chtěli, zrovna ty Rocky Dogs, když jsme hodně si přáli. Máte spočítáno, kolik se tady vystřídalo kapel za vašeho působení? To jsme snad ani nepočítali. Když v průměru byl nám 4 za měsíc tak hráli, podle mě nějakých 50 kapel se tady vystřídalo. Co chystáte na měsíc únor? Největší akci, co tam máme, která je podpořena z grantu města Eše, jsou do Fialky, punk rock z Prahy. 7.2. u nás vystoupí 3 kapely. Jedna kapela je Onanizer, druhá jsou Děti deště a třetí je Social Party. Ve dvou z těchto kapel vystupí Ašáci. 15.2. tu bude DJ Party, kde bude hrát Betwill, Dukor, Čolky a další. Pak nějaká tvrdší hudba tam je velký. A naše závěrečná akce, poslední velká rock'n'roll, punk, hardcore party. A tam budou 3 kapely z Prahy. Komu byste chtěli poděkovat, bez koho by klub Cihelna vlastně nemohl fungovat? Hodně se mluví o financování podobných klubů, že to není úplně jednoduchý. No tak jako v první řadě si myslím, že bychom měli poděkovat městu, protože to nás jakoby hodně podporuje. Bez města by v podstatě převážnou většinu těch akcí jsme nemohli... Těch větších jsme nemohli uspořádat. Takže v první řadě město a samozřejmě poděkovat našemu zvukaři, bez něho by to taky nešlo. Ten je v podstatě nenahraditelný tady v současné době. No a dál bychom samozřejmě chtěli poděkovat asi rodinám a přátelům, kteří nás tady v tom podporují a samozřejmě návštěvníkům.